30. října vpochodovali vítězné jednotky SS do někdejšího centra povstání Banské Bystrice. Po 8 týdnech strašného teroru oslavilo krásné slovenské město svoje osvobození. Slavnosti přijel slovenský prezident dr. Tiso a velitel německých oddílů na Slovensku SS Obergruppenführer Höfle. Na území obsazeném okupační armádou se civilní obyvatelstvo dostává do velmi těžké situace. Je vystaveno všem rizikům a nemá možnost se bránit. Tak tomu bylo i v případě slovenského venkova. Wenn wir in einem Dorf waren, Když jsme byli ve vesnici u civilistů ubytováni v jejich domech, byly tam vždycky příjemné vztahy. Ti lidé se nás samozřejmě také ptali, co se děje, a my jsme od nich rovněž dostávali informace. Staré ženy nás, mladé kluky, litovaly, když jsme se šli z hor dolů. Dobili jsme stanoviště, pak jsme přišli do vesnic, byli jsme pochopitelně úplně mokří a oni natahovali šňůry, na které jsme si pak věšeli prádlo. Jasně, že tito lidé měli jistý strach, protože německá armáda stále více ustupovala. Pokud by nás eventuálně nějak podporovali, že pak budou vystaveni represím, až přijde sovětská armáda. Dokud jsme tam ale byli, chovali se vůči nám korektně. Nemluvím o partizánech, ti samozřejmě bojovali proti nám, ale obyvatelstvo se chovalo korektně. Civilisté ti chtějí přežít, chtějí zachovat svůj majetek, chtějí se udržet. A tomu se dá rozumět, že zdraví armádu, která přitáhne. A to byl asi i tento případ. Samozřejmě asi neodmítli požadavek po vodě, po mléku nebo po něčem takovém, protože si mohli spočítat, když to nedají, že to bude odebráno násilím. Kdyby to bylo tak, že všichni Slováci straní Němcům, tak by k tomu povstání nemohlo dojít.